Zdar, tady Staroida, vítám vás u dalšího videa. Jak asi víte všichni, tak z médií, tak včera byli odsouzeni dva Češi, Markéta Všelichová a Mirek Farkaš, byli odsouzeni v Turecku za terorismus, za podporu terorismu Kurdů. Mě to téma taky zaujalo, podíval jsem se na všechny možné zdroje okolo toho, abych si na to utvořil nějaký názor, protože když se to prostě stalo, tak jsem nevěděl, co se o tom mám myslet. Jo. Protože nějaký povrchní posouzení se nabízí, ale to jsem jakoby nechtěl si připustit a radši jsem se na to podíval pořádně, takže se teď na to podíváme spolu. Vemu to jakoby na tři části. V první části udělám takovou krátkou zčetku toho, co se stalo, abyste nemuseli procházet tak dlouho ty zdroje jako já. Odkazy jsou v popisku, takže na to se můžete pak když tak podívat. V druhé části řeknu na to svůj názor, co si o tom celým myslím, o její cestě a tak. A nakonec se zamyslíme nad tím, jakoby jak to celý může dopadnout, jakým směrem se to bude dál vyvíjet. Takže o co teda jde? Mladá studentka, teď už ne studentka, teď už taková jako dobrovolnice, teroristka, Markéta Všelichová se začala zajímat vlastně o to dění na tom Středním východě, Islámský stát, a právě i ta Sýrie a ty Kurdové, zná to z médií a tak. A protože se popisuje jako taková jakoby nebojácná zvědavá, tak se rozhodla, že se zajede podívat na to místo, jo, protože a to není asi překvapivý, protože si řekla, že to, co prostředkovávají ty média, nemusí být asi úplně ono. Je to hodně zkratkovitý a zaměřují se hlavně na ty senzace a tak. Takže tam teda jela do té oblasti té Rožavy. Tady je když tak mapa. Což je vlastně na severu Sýrie, na hranici s Tureckem, kde právě se koncentruje tato kurdská menšina. Je tam jakoby víc národností a víc jako náboženských skupin, který se tak jakoby potýkají se svýma problémama, ale vlastně i díky té válce proti tomu Islámskému státu se sjednotili. Jí tam uchvátilo to, že oni vlastně se chtějí opravdu otrhnout a mají tam hodně velký cit, jak to ona popisuje teda, kdo ví, jak to je, jakoby pro demokracii a svobodu a tak, jo, že mají jakoby až tyhle ty západní hodnoty a tím se i odlišují třeba od těch jako standardních Turků. Takže ona tam jakoby začala jezdit, několikrát tam byla a celkově si... Ne, mouchy, co to je? A celkově si tu oblast nějakým způsobem a ty lidi jakoby zamilovala. Jo. Já hodně vycházím a to doporučuji nejvíc z rozhovoru v DVTV. Tady jsou vidět z toho i prostřih nějaký, pouštím. Tak tam to hodně jsou cítit ty motivy a jakoby je tam dobře vybudovaná jakoby ten příběh toho, jak ona se k tomu regionu, jak se k tomu nějak přimkla a jak jí to začalo bavit a začala to tam mít ráda. Konkrétně ona pomáhá vlastně syrským milicím, JPG, tomu ona říká IPG, YPG, který spolupracují s kurdskou stranou pracujících, PKK, což jsou podle Turecka teroristi, takže přímo těm pomáhá. Jela tam s tím, že jim prostě bude pomáhat a tam se teprve dozvěděla, v čem jim bude pomáhat. Já si zavřu baťoch, ať mi do něj nalezou mravenci, já jsem v přírodě, ne? Jela tam s tím, že jim bude pomáhat a s tím, že jí oni asi řeknou, co budou dělat a stalo se i třeba to, z toho jsou i fotky, že vlastně dostala do ruky Kalašnikov a pojď s náma, teda když chceš pomáhat, tak pojď s náma. Jako ne, že by se účastnila bojů, i když byla i na nějaký jakoby frontový linii s tím Islámským státem, ale spíš jenom hlídkovali. A takhle tam jakoby pomáhala prostě v té oblasti, no. A teďka vlastně, no a ještě než se k tomu dostanu, v Čechách zase na druhou stranu byla jakoby v tomhle smyslu tak aktivistická, založila nějakou nevládku pomoc obětem válek, kde vlastně informuje o tom dění a i organizuje nějaké sbírky a nějakou další aktivitu, ozývají se i lidi, kteří by chtěli s tím pomáhat a tak. Před tou poslední akcí, předtím, no takhle, ona už byla tím známá, takže proto se objevila v médiích, proto byl i ten rozhovor v DVTV, i byla o ní reportáž v Třepinách, z toho taky byly prostřihy nějaký, tak pak ještě pokračovala v tom dál a rozhodla se, že udělali další sbírku, vlastně to bylo teďka v listopadu 2016, tady na Facebooku je to vidět, kde chtějí udělat vlastně nějakou si mobilní jakoby nemocnici, nebo takhle, sehnali nákladák a do něj schání výbavu právě takovou nemocniční, aby tam mohli jakoby podporovat jak to JPG, ty milice, tak i přímo civilisty.
A to právě dělala i hodně s tím Mirkem Farkašem a s tímhletím se pak rozhodli tam jet a jeli tam teda do toho Turecka, do Sýrie. No a na hranici je Turkové zatkli a vlastně zavřeli za podporu terorismu a čekali soud. To se stalo v listopadu 2016 a ten soud měl nejdřív být v květnu, pak v červnu a byl až teď. Vlastně to první kolo, původně, že jim i hrozilo snad 15 let podle nějakých sazeb, teď to teda dopadlo na těch 6 let. A jsou teďka tím odsouzený, takže takhle to je. Pokud vás k tomu zajímá víc, tak určitě se podívejte do těch zdrojů, fakt doporučuji ten rozhovor DVTV. Ale k tomu se ještě dostanu, k tomu, jak působí ta holka tak. Takže jdem k té druhé části, kde vám řeknu, co si o tom celkově myslím. Jak jsem říkal, já na začátku jsem fakt nevěděl, co si o tom myslet. Jo? Takový to první zhodnocení, podobně jak byly ty dvě holky, co byly unesený v Pakistánu. Jo? Že se dá říct, jo, co to je za krávu, proč tam vůbec jezdí, proč nesedí doma za pecí a tak. Jo? Ale jakoby, asi jsem tušil, že to nebude tak jakoby jednoduchý. A potom, co jsem jakoby, i viděl ty rozhovory s ní a dál to nějak víc sledoval a ty aktivity, tak to chci říct na rovinu, že prostě fakt tomu musím to nějak uznat nebo dát tomu respekt a fakt jí jakoby lidskou osobu nebo prostě jako člověka, tak fakt jakoby jí za to obdivuju. Jako objektivně to rozhodnutí a tak, to se ještě k tomu dostaneme, ale jakoby celkově, že se rozhodne, že má fakt tuto odvahu, jo, za tu odvahu. Že se odváží tam teda takhle jet a nějak to prozkoumat na vlastní oči a potom se rozhodnout jim tam pomáhat. Jo, že vlastně jakoby překročí ten práh prostě toho života pohodlného tady, tak to je fakt něco, co jen tak nikdo neudělá. Jo. My si prostě tady sedíme v naší západní civilizaci pohodlný na zadku a myslíme si, máme svoje nějaký first world problems a prostě řešíme nějaký věci, ale ve skutečnosti ten život je strašně pohodlný a nepoznáme žádnou krizi a prostě ať už tu válku nebo nějaký jiný krize, pohromy, který prostě ten charakter člověka mnohem víc jakoby proskoumají, otevřou. Jo, a to je to, co ona tam poznala, jakoby takový ten skutečný život, tak ten náš tady je samozřejmě taky skutečný, vždycky to je skutečný. Jo, ale prostě takový ten až existenciálně v přítomnosti život, takový existenciální, prostě, který se zažívá fakt v těch krizích, válkách a tak, tak to nám tak trochu jako chybí a vlastně to toho člověka pohltí. Trochu se tomu člověk může přiblížit třeba jako četbou knížek, jo, ať už nějaký fantasy, kde prostě taky jakoby ty války jsou hodně, nebo jakákoliv takováhle literatura, která to přiblíží, ale jakoby zažít to na vlastní kůži, tak je to určitě něco jiného, jo. A ona se prostě k tomu odhodlala a fakt tím jakoby naplno žije. I v tom rozhovoru právě je vidět, že to není žádná prostě hloupá holka, nějaká naivní, nejde o žádnou svatou válku, ale prostě to má fakt docela dobře v hlavě srovnaný, vypadá chytře, dobře mluví. Jo, řeší, ptá se jí tam Veselovský na strach a na to, co říkají její rodiče na to a tak. A prostě fakt to má dobře v hlavě srovnaný a za tohle jí fakt jakoby obdivuju a i bych jí nazval nějakým způsobem jako hrdinkou. Jo, je jedno, jestli to je holka mladá nebo týpek nebo tak. Jo, ale tohle prostě, už tohle dává, prostě ukazuje nějaký obraz něčeho, co je dobrý se tím pro svůj život nějakým způsobem jakoby inspirovat. Nemyslím tím konkrétně pomáhat Kurdům a nechat se pak zavřít, ale prostě trochu jakoby přehlídnout jakoby ten náš tady povrchní život, co tady máme a trošku jakoby se soustředit na ty hlubší věci a nenechat se prostě omámit řešením nějakých prostě kravin, jo. A ty kraviny spíš jakoby nechat bejt, nenechat se jim prostě ovládat, samozřejmě musíme prožívat, protože nepůjdeme všichni do války, ale jakoby vědět, že ta důležitost a to, co je v tom životě zásadní, je prostě trošičku někde jinde. No. Tak to bylo k té druhé části a zamyslíme se teď nad tím, jakoby, co čeká ty dva dál a jak se to dál vyvine. Tak, byli teda odsouzený, chtějí se odvolat, Zaorálek se k tomu vyjádřil, asi ten nejpovolanější teďka, že jakoby je to velká škoda nebo nějak něco takového, ale že prostě se musí teď napnout všechny diplomatické síly a odvolání řešit a tohleto, jo. Ale ta situace není vůbec jakoby růžová, jo, i to vlastně potvrdil tak nějak Cyril Svoboda, co byl taky v DVTV teďka včera, tak na to se tak můžete kouknout, když tak. Ten to tam popsal dost kulantně, ale ono to je dost jakoby očividný, jo. Je to tak, že oni prostě ten trest si nějakým způsobem asi určitě odsedějí, jo? Že budou odsouzený,
a že padne ten rozsudek. Jako pak je otázka, jestli nastoupí do vězení a do jakého vězení a na jak dlouho, jestli ten trest nepůjde třeba nějak zrušit nebo nějaká výměna něčeho. Jo, co může teďka Česká republika nabídnout? Asi nic extra. Jo. Mohlo by se stát taky, že tam naběhne nějaký naše komando, který ji osvobodí, protože to se stalo třeba tehdy v Indii, jak tam zatkli nějaký ty biology, tak taky ten jeden se dostal, tak jakoby ne úplně oficiálně se dostal tam odsaď pryč. Jo, ale to Turecko je přece jenom blíž Evropě a tady to asi musí fungovat trošku oficiálně. No. Takže k tomu odsudku dojde a hlavně kvůli tomu, že prostě ty PKK a ty milice jsou prostě fakt přímo ta kurdská strana pracujících je prostě označovaná za teroristickou organizaci, nebo je tak vedená, a to nejenom Tureckem, ale i Evropskou unii a Amerikou. Jo, ty taky odsuzují a jsou za to třeba nějakým způsobem kritizovaný. Tyhle dvě instituce světové. Prostě to jsou teroristi, jo, tímhle způsobem. A zvlášť pro Turecko. A prostě když oni tam podporují, tak je to prostě, tohle se nedá obhájit, jo. To prostě je takhle. Podle mě i oni dva s tím prostě takhle počítají. Sice teď staví nějak svou obhajobu, ale to je spíš taktika, aby třeba zmírnili trest samozřejmě. Ale prostě museli vědět, že to je jasný. I ona v tom rozhovoru se Selovským přímo řekne, jo, možná asi jsem teroristka, jo. A stála se zbraní v ruce tam prostě někde. A jedno jestli proti Turkům nebo proti Asadovi. I v tom rozhovoru říkala, hele, Islámský stát už je prostě na ústupu, ale teď se bojím, že Turkové do toho začnou šít. A ona je připravená bránit je i proti těm Turkům, jo. A to je prostě úplně očividný. Takže když je pak zastavili na těch hranicích s tou nemocnicí, tak oni argumentují, jakoby ta Markéta s tím Mirkem, že jakoby tam měli řešit humanitární pomoc a ne jakoby nějak válčit, ale prostě ty Turci nejsou blbí a musí mít na i ty její vyjádření, i nějaký příspěvky, fotky a tak, že prostě nějakým způsobem je fakt podporují. Jo, takže takhle bude probíhat na místě nějaký to diplomatické řešení, jo, takže na tom se zaprý ukáže, jak jsme schopní diplomati. Naštěstí to už řeší přímo ty diplomati případně a ne prostě naši politici, kteří jsou jakoby, no to je jedno. Jo, moc bych jim v tomhle nevěřil, i ten Zaorálek, no tak teď se snad vyšvihne teda před volbama, tohle kdyby se povedlo nějak pořešit, tak jakoby asi dobrý body, no ale stejně se nepovede, takže naopak musí začít vymýšlet jak to co nejvíc jako zaonačit, aby to pak v té kampani nevyznělo tak, že jsme jakoby se vykašlali na naše občany. Takže nějak diplomaticky, jo, jak to potvrdil ten Svoboda, ta justice v Turecku zvlášť teď je prostě hodně propojená s politikou, takže se dá působit přímo na ty politiky, na ministry a tak, ministra zahraničí. Takže to nějak sunout, pak třeba by to šlo nějak přes Evropskou unii, ale tam jsou dvě věci důležité. Za prvý to, jak se furt řešilo, že když my teda kašlem na Evropskou unii a nejsme solidární s uprchlíkama, tak jakoby, aby nám pak, že nám Evropská unie s něčím taky nepomůže. Jo. Tak kdo ví, jak to bude, asi explicitně to takhle nikdo neřekne, ale ta motivace nemusí být úplně tak dobrá. Ale co je mnohem důležitější, ten vztah Evropské unie s Tureckem je teďka prostě na křižovatce. Teď se to přímo láme, i přímo co se týče Německa třeba, kdy Německo se organizovalo, že jo, tu dohodu ohledně uprchlíků a proto i hodně otálelo s tím, jak se vůči tomu Turecku postavit, ať už to jsou ty tresty smrti nebo ten půjč a tak. Jo, mnohem více Evropská unie naváží do Polska, kde to je jakoby bezpečný, ale jakože by se nějak postavili Turecku, to zatím moc ne. Ale teďka právě, kdy došlo k nějakému dalšímu začení německého občana, to byl nějaký snad student, který tam školil nějaký zase nevládní organizace ohledně digitální bezpečnosti, tak ho zatkli prostě jako zase nějakého zvěda nebo něco takového. Předtím tam zatkli redaktora Die Welt. A teďka právě minister zahraničí německý prostě řekl dost a prostě se dost obrátil ten kurz, jo, že varuje občany, aby tam nejezdili, že se má přehodnotit ta dohoda ohledně uprchlíků a hlavně, že se Turkům zastaví příspěvky z evropských fondů, protože oni jako předstupní země už dostávají nějaký peníze, což je docela vtipný, jo, když se to pak takhle dopadá. Jo. A ty Turkové se i toho docela zalekli a začínají mírnit nějaké své vyjádření. Ono je to strašně citlivý, protože v Německu je obrovská turecká menšina, že jo, který podporuje Erdogana, takže prostě tyjo, je to fakt dobrý kotel a tím spíš se spíš obětují nějaký dva Češi a skončí ve vězení, než aby se kolem toho rozjížděla nějaká diplomatická prostě akce. Jo, takže spíš věřím tomu, že třeba ten trest bude mírnější nebo po čase budou propuštěný na základě nějaký další dohod, že se to za dva roky třeba nějak změní ta situace, anebo se třeba zhorší, to je těžký. No. Já jim hlavně teďka přeju, jo, těm dvěma, aby spíš aby třeba skončili v nějakém dobrém vězení, jo, aby to nějak jako nezlomilo ten jejich charakter, jo, protože prostě oni s tím určitě museli počítat a jsou s tím smířený, jo. A pak jim hlavně přeju, aby prostě od veřejnosti to neschytali, že jsou idioti a tak, jo. To
jak se stalo třeba s těma holkama v Pakistánu. Jo, ať to ta veřejnost buď nechá být, ignoruje, anebo prostě ať se spíš podívej na to do hloubky a zkusí se tím nechat inspirovat pro svůj nějaký osobní život. Jo, aby to prostě nebyl nějaký hate na to a tak. To by fakt byla škoda. Tak jo. To je všechno. Díky za zkouknutí, pokud se vám to líbilo, hoďte like. Určitě mi napište do komentářů váš názor na to. Já nevím, jestli tohle bude polarizující nějaký, nebo se všichni shodneme, jo. Zkuste předtím třeba i kouknout nějaký ty další troje. A nebo ne, jo, klidně i první dojmy, jo, mě zajímají a pojďme se o tom pobavit. A pokud je tohle první video, co ode mě vidíte, tak se určitě podívejte na další videa, třeba hoďte odběr. A to je všechno, jo. Takže uvidíme se u dalšího videa, nejspíš zítra, těším se, čau.